Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, ve kterém se podíváme na nekompromisní souboj těchto pěti lepidel. Lepidlo používáme opakovaně a tak je dobré, když splňuje několik zásadních podmínek. Jednou z nich je samozřejmě kvalitní spoj, ale taky třeba to, jak se s ním pracuje, jak se nanáší, anebo to, jestli nějak nepříjemně nezapáchá. Na to všechno se u těchto lepidel dneska podíváme a také podrobíme zátěžovému testu. Téměř všechna lepidla, která v dnešním videu uvidíte, jsou na vodní bázi. Jediný Loctite je lepidlo vteřinové. Ta všechna ostatní mají víceméně bílou barvu a velice podobnou konzistenci. Na to se za chvilku podíváme. Teď už si ale pojďme lepidla dnešního testu představit. Loctite 401, Echo P208, EcoWeld Water-Based Contact Adhesive, EcoFlow Leathercraft Glue a Save a Bond. První kategorii, na kterou se podíváme, bude zmíněná konzistence, což jde ruku v ruce s tím, jak se ta lepidla nanášejí. Na tomhle jednoduchém testu vidíte, že EcoFlow a EcoWeld mají konzistenci podobnou, a to tekutější. No a Save a Echo P208 mají taky podobnou, ale naopak trochu tuší konzistenci, zhruba jako krém na ruce. Co se týká nanášení, tak všechna ta lepidla se dobře nanáší pomocí pěnových štětců, klasického štětce nebo plastové špachtle. Konkrétně k těm lepidlům ta Save a Echo se nanáší velice podobně, řekl bych úplně v pohodě, s tím, že jenom ta Save je teda tuší. To EcoFlow se nanáší díky té lahvičce, respektive díky té špičce na té lahvičce velice dobře, akorát hodně rychle to lepidlo schne, takže já si neumím moc představit velkou plochu s ním natírat, protože opravdu hodně rychle schne a má se lepit ještě dokud je mokrý. U toho EcoWeldu tam je snad jenom nevýhoda ta, že ta lahvička má dost malý hrdlo v tom malém balení, takže je potřeba to někam přelít a případně to teda nanášet pomocí malého štětce, který se do toho hrdla vejde. Pokud se budeme bavit o zápachu, tak žádný z těch lepidel nijak výrazně nesmrdí. Rozhodně vám nezasmradí celou místnost a není problém díky tomu s nima pracovat. Vteřinový lepidlo má svůj klasický zápach. EcoFlow a Save mají velice podobný, řekl bych, herkulesový zápach, nebo jsou cítit jako Herkules, a EcoWeld a Echo P208 mají takový jako párkový uzeninový odér. Nyní se pojďme už konkrétně podívat na to, jak se s těmi lepidly pracuje, respektive lepí, jak dlouho třeba schnou a kam se nanášejí. U Loctite je to asi celkem jasný, to je prostě vteřinový lepidlo na jednu lepenou plochu a stiskne se okamžitě. Save uvádí počkat 3 minuty a potom lepit. Za 30 minut by to lepidlo mělo být vyschlý kompletně a za 24 hodin by potom měla být dosažena maximální pevnost toho spoje. Etiketa neuvádí, jestli lepidlo nanášet na jednu nebo na dvě plochy, takže já jsem pro náš test to lepidlo nanesl na plochy obě. EcoFlow uvádí lepit ještě za mokra a zatížit, dokud to lepidlo nevyschne, což neuvádí, jak je dlouho, ale předpokládám, že to je zase nějakých 30 minut hodina, s tím, že 24 hodin úplně ideálně. Co se týká ploch, jestli nanést na jednu nebo na dvě, tak etiketa přímo uvádí, že jednu a nebo dvě. Předpokládám, že dvě budou pevnější, takže já jsem udělal vzorky oba, to znamená i jednu, i dvě strany, no a uvidíme, jak si to lepidlo bude stát. EcoWeld potom uvádí ty lepené plochy k sobě přitisknout, když to lepidlo je na dotek takový lepivý. A to je zhruba po 5-6 minutách. A nanáší se na obě lepené plochy. Echo P208 nám to ještě trošku dělá zajímavějším. Ty doporučují u savých materiálů to nanést jenom na jednu plochu a lepit rovnou. A u nesavých materiálů to nanést na obě plochy, počkat až vyschne a potom to k sobě lepit. Tolik nudná, ale věřím, že podstatná teorie. A teď už se pojďme podívat na podmínky a samotný test. K dispozici mám 14 vzorků třísločněné usně, která k sobě byla vždycky lepena rubem, který buď byl, anebo nebyl zdrsněn. Jedná se o proužky o rozměrech 35x100 mm a vždycky byl dodržený ten doporučený postup, který jsem tady před chvílí říkal. A zároveň bylo ještě počkáno 24 hodin. Testování bude probíhat pomocí tohodle profesionálního testru, kýbl, do kterého budu přidávat kilová závaží. Když už půjde do tuhýho, tak počkám 5 vteřin a případně přidám závaží další, dokud se lepenej spoj neroztrhne. Ještě než samotný test začneme, tak zkuste do komentáře napsat, který lepidlo si myslíte, že vydrží nejvíc. Teď už ale pojďme na samotný test. Jako první pojďme otestovat vzorek Loctite. Samotný ten kyblík má asi 20 gramů, tak pojďme na první kilo. Praskání slyším, ale zatím to drží. Kilo číslo 2. Třetí kilo.
číslo 4, 5, 6, už to teda si myslím má co dělat, ale stále to drží, 7, 8, první vzorek Loctiteu má 7 kilo. Pojďme na druhý vzorek Loctiteu, který teda je zdrsněný, tam by teoreticky to výkon měl být lepší. Kilo číslo 1, kilo číslo 2, kilo číslo 3, kilo číslo 4. Myslím si, že 5 bude kritická. Kilo číslo 5. Držíme. Kilo číslo 6, kilo číslo 9, kilo číslo 15. Víc závaží nemám. Podívejte, na jakém kousku to drží, ale drží to. Nějaká velká asi kapka, jinak si myslím, že už by se to dávno roztrhlo. Tahle anomálie u Loctiteu to trochu celý rozhodila, ale já budu brát, že po přidání toho 5. kila se to v podstatě roztrhlo, takže budu dávat 4. Na ta zbylá lepidla použiju větší kýbl a pojďme na další vzorek, kde je to lepidlo Ecoflow. Zdrsněný to není a je to nanesený pouze na jednu lepenou plochu. Kilo číslo 1. Kilo číslo 2. Dobrá. Takže tady moc velká úspěšnost není, tady máme 1 kilo. Další vzorek Ecoflow je zdrsněný a je zase na jedné ploše nanesený to lepidlo. Kilo číslo 1, kilo číslo 2. Takže tady není nějaký extra rozdíl mezi zdrsněním a nebo nezdrsněním. Uvidíme, co další vzorek tohohle lepidla. Tady ty plochy nejsou zdrsněný, ale lepidlo je na obou těch plochách. Kilo číslo 1, 7, kilo číslo 8, kilo číslo 9, 10, kilo 11. Posledním vzorkem tohoto lepidla je teda zdrsnění a obě lepené plochy, kde teoreticky by mělo jít o výkon nejlepší. Kilo 1, 6, začíná se to lehce odlepovat, ale to si myslím, že ještě docela vydrží. 8. závaží, stále držíme, 10, 12, 13. Poslední vzorek teda nejsilnější, 13 kritická, to znamená zapisujeme 12. Pojďme na vzorek lepidla Ecoweld, nezdrsněný, obě plochy. Kilo číslo 1, 3, vyšlo kilo číslo 4, myslím si, že dál se nedostaneme. Ještě to vyšlo, kilo číslo 5, drží se zuby nechty, ale myslím si, že to nedá. Kilo číslo 6, to znamená, zapisujeme 5. Jdeme dál, stejné lepidlo, akorát zdrsněné obě ty plochy, jinak lepidlo opět na obou těch stranách. 1, 4, 5, aj. 6, kilo číslo 7, je kritické, zapisujeme 6. Jdeme na první vzorek Echo P208, jedna lepená plocha a povrch je nezdrsněný. Kilo číslo 1, kilo číslo 5, 9. kilo, 11. Ta vlákna i to lepidlo jako takový už trochu povoluje, ale pořád nic moc. 12, 13, těch 5 vteřin to dalo, takže dávám 14, která zdá se býti kritickou. Takže zapisujeme 13. Jdeme dál, povrch je zdrsněný a jedna lepená plocha. Kilo 1, 4, 5, 6, 6. kilo kritické, píšeme 5. Dalším vzorkem opět Echo P208, nezdrsněné plochy a nanesený lepidlo na obou plochách. Kilo 1, 7, kilo číslo 13, ještě drží, a 14. Tohle bylo 14. kilo, ale do těch 5 vteřin by toto 15. dalo, takže píšu 14. Pojďme dál, Echo P208, zdrsněné plochy a obě lepené. Kilo 1, 7, 10, 11. kilo, 13, 14.
Tady máme výsledek dokonce o jeden horší, to znamená zapisujeme 13. Máme před sebou poslední dva vzorky. Tím prvním je teda sejva nanesená na obělepené plochy a povrch je nezdrsněný. Kilo 1, 5, 7. Sejva mě trochu překvapila. Přiznám se, že jsem čekal víc, i proto ji dávám až na konec, ale zapisujeme 6. Pojďme na poslední vzorek, sejva zdrsněný povrch a lepidlo na obou lepených plochách. Kilo 1, 5, zatím nic, 8, 10, 11, tady to vypadá velice solidně, 12, 13, 13, kritická, takže zapisujeme 12. Pojďme se tedy podívat na kompletní výsledky a vyhodnocení. Obecně vidíme, že lepší spoj je vždy při nanesení lepidla na obě ty lepené plochy. S tím, že Echo P208 dosáhlo dobrého výsledku i při nanesení na jednu plochu bez zdrsnění. Výkyv má to lepidlo při jedné ploše a zdrsnění, to jsem testoval dokonce dvakrát, ale myslím, že to je dáno vlákny, která byla zdrsněním uvolněná a tak se neudržela. Neúplně uspokojivé výsledky má EcoFlo při nánosu na jednu lepenou plochu, ale u ploch dvou jsou výsledky skvělé. EcoWelt nám přinesl ze všech lepidel asi výsledky nejhorší. Jinak ale nešlápnete vedle ani s jedním z lepidel EcoFlo, Echo P208 nebo Sejva. U některých lepidel přineslo zdrsnění povrchu jenom malý anebo žádný rozdíly, ale to se může lišit useň od usně. Ono už jenom lepení lícových stran k sobě by přineslo velký rozdíly. Ne vždycky musí to lepidlo s nejsilnějším spojem být to nejvhodnější pro vás, protože taky záleží na tom, jak se vám s ním pracuje a jak dlouho zasychá. Doufám, že jste ve videu našli užitečné informace a dozvěděli jste se třeba i něco nového. Pokud vás ještě něco zajímá, napište dotaz dolů pod video. Jinak už to ode mě bude ale dneska úplně všechno. Díky za váš čas a za vaši pozornost a ať to lepí.